Čau lidi, zdravím vás, já jsem Jose. Ahoj, já jsem Martina. A vítejte u dnešního vlogu. Dnešní vlog je speciální, jsem tady sám, jsem tady s Martinou, jak jste viděli. A budeme se bavit o autech, o mých autech. A konkrétně téma, vlastně je to nejčastější, jedna z nejčastějších otázek, kterou dostávám, jak jsem se vlastně vůbec dostal k autům. A s tím spousty dalších navazujících otázek, co, jak, s kterým autem, proč a jak, tak jsem se rozhodl, že to vlastně rovnou můžeme natočit a říct to takhle všem. Takže jdeme na to. My si tady můžeme zmenšit, protože zase máme zelený plátno, takže jsme jako úplně ve studiu, to je jako super. Jsme tady u nás v kanceláři a děláme šup, ha, a už jsme tady dole. Máme tady krásný prostor pro tu samotnou prezentaci. Takže jak jsem vůbec k autům přišel? No já jsem k autům přišel ve svých 20 letech, když jsem si udělal řidičák poprvé. Do té doby jsem v autech viděl úplný nic, jakože nula. Jednou jsem to auto řídil, dvakrát asi předtím, celkem mi to šlo, nebyl s tím žádný problém. Řidičák jsem udělal za měsíc, to byla taková rychlá akce před Vánocema. No a koupil jsem si první auto, což je teda dost překvapivá věc. To asi nikdo z vás nebude čekat, že? Ani já. S tím výběrem toho auta mi pomáhali moji rodiče, což je taková zajímavost, že můj táta, ten třeba nemá řidičák vůbec a neřídil nikdy. A moje máma teda řidičák má, ale autům rozumí, no... No byla by šťastná, kdyby měla řidiče. To je pravda, no, to by byla. No. Takže moje máma autům rozumí, že jako vůbec a jezdí jenom o víkendu na nákupy. Takže probíhala doma velká porada a instrukce benzín, musí to mít malý ten obsah, aby to nežralo, znáš to, povinný ručení, špatný, prostě drahý by to bylo všechno. Takže se hledalo na internetu a našlo se úplně skvělý auto. Peugeot 406, 1.6 benzín. Nic lepšího prostě sehnat fakt nešlo v té době. Takže úplně nadšený, říkám mu to pěkný, krásný, všechno dobrý, no ale vůbec to nejelo, žralo to a sralo se to. Ten motor prostě furt vařil, takže bylo v servisu, několikrát se to opravovalo a takže to víc stálo, než to jezdilo. To znamená, u mě to strávilo asi nějakého půl roku a mezi tím jsem svoje rodiče proklínal. Je pravda, že teda ještě mi rodiče navrhovali, aby si koupil Renault Thali. Nový auto, super, že před sebe mi stačilo a že bylo skvělý. Ve 20 letech. Thali, že jo. To prostě nechceš. I když o těch autech nic není, že to prostě nechceš. Takže 406 šla celkem rychle pryč a přišlo Mondeo. To už bylo dobrý, to už mělo nějakých tuším 200 koní. To už jelo. Půl šestě válec jelo, to jsme si užili, dali jsme si tam hudbu, že jo, muziku a rádio a všechno. A tmavý skla, tady to je teda fotka ilustrační, protože jako úplně nevím, kde jsou fotky toho auta nějaký, možná někde se v nějakých krabicích válej, ale tenkrát Facebook ještě ani zdaleka nebyl a mobily taky moc ještě dobře nefotily, takže fotky z té doby, toho roku 2001, vlastně 2, se těžko schánějí, no, takže jenom ilustrační fotka. Ale auto, to bylo konečně pořádný, který už tak trochu mě přivedlo k tomu, že jsem se od auta začal zajímat, že ty vole, je dobrý, když to auto fakt jede, je dobrý, když se to dá řídit, je dobrý, když to funguje. Takže to byl jako takový ten první takový malej nálet k tomu, že ty auta mě budou bavit. No ale ten zlom nastal tady, u filmu Rychle a zběsile. A já tady mám krátký video, který vlastně ukáže to, co mě dovedlo k prvnímu japonskému autu. Díváme se tady na jednu z nejslavnějších scén Rychle a zběsile 1. Je ten sprint obrovský známý, kde je spousta japonských aut. A jedno to, které mě chytlo za srdce hned, nejde to ten Eclipse, kde je Brian Carver, kde je Brian, ale je to spíš to, kde je Vin Diesel. Takže to je? No, FDčko. FDčko, přesně tak. Jak jinak? Přesně tak, FDčko, to je jako skutečně... Ten film mi to auto ukázal a musel jsem ho prostě mít, když jsem to viděl. Takže první Japonec, skutečně FDčko. Vlevo původní stav, ten druhý obrázek ukazuje stav,
konečný, vlastně, když jsem to auto prodával, což bylo pro tebe velmi náročné psychicky, že? Tak bylo mi ho líto, no. Bylo líto, je to tak, no. Jako auto to bylo krásný, funkční, hezký, hravý, zároveň i dost nebezpečný. Kolik lidí ho v té době mělo, že jo? Já a Krištof. No právě. A ještě takže možná nikdo, ještě možná nikdo, jako pár lidí ho mělo. No. Jako je pravda, že tohle auto potkat bylo jako neuvěřitelný. Na prodej bylo jedno, což bylo taky neuvěřitelný u nás teda. A pak už dlouho žádný na prodej asi ani nebylo, nevím vůbec. A já jsem ho koupil od prvního majitele, který ho koupil právě v roce 93 tady u nás, od Mazdy, a stálo tenkrát 2,4 milionu. Takže to jako v roce 93. Takže jako mazec. No a tady to auto samozřejmě ve finále bylo poznamenané tou dobou rychle a zběsile, takže tak do jistý míry vypadá. Není to jenom vizuál, je to i funkční brzdy, podvozek, chladiče, jednotka, vejfuk, všechno tam zase bylo udělané. Samozřejmě, aby to hezky vypadalo a zároveň, aby to i jelo a fungovalo. No a už takhle v sérii kolem těch 300 koní to auto je fakt jako dost nebezpečný, a když si člověk nedával majzla a když bylo mokro, ten tak zadek, jsme to dvakrát schytali. Ano, trošku jsme to poškrábali. Takže to se prostě stává, no. Bacha na to. Bacha na to UFDčka. Ale dneska to auto furt jezdí. Zdravíme Petra Simana, který se ho původně koupil. Říkal snad, možná jsem zase, že by ho chtěl dát zpátky do servového stavu, což je dneska celkem logický. Tenkrát to bylo spíš naopak. Uděláme z toho nějakého takového upraveného dráčka. No ale šli jsme dál. A já jsem vlastně dostal už v práci první koncernový auto, Škoda Fabia, první generace. Takže jsem měl svoje daily, konečně. Jinak jsem jezdil autobusem, vlastně potom tím Mondem taky. Ty jsi měla vlastně Astru ještě možná v té době. Já jsem měla Opel Astru starou, no. To bylo super. No, to bylo super, ano. No jako dneska ty nový auta mají všechno zaplastovaný. Ne, tam bylo všechno krásně vidět, všechno se dalo vyměnit hned. Bylo to simple, co? To simple, no ale... Tam říkám, že mám červenou Mazdu, ale ty nemáš nic, že jo? Když si chceme někam projet, tak jako Astro asi nevytáhneš, takže jsme si chtěli koupit a koupili jsme si tadyhle tu červenou 13. No ale samozřejmě nic nejde tak, jak si to si člověk představuje, že? Co se tam stalo s tím? No tak co se s tím stalo? Jeli jsme se na ní podívat. Mm-hmm, ano. Takže to bylo jenom se podívat, mm-hmm. Tím pádem jsme věděli, že přijedeme znova. No a když jsme přijeli po druhý, tak evidentně na tom autě bylo něco jinak. Asi. Něco předělaného, vyměněného, nevím. Ale už cestou domů vlastně bylo vidět, že turbo není v pořádku. Přesně tak, cestou domů, když jsem měl za Martinu, tak už jsem za ní neviděl. Už jsem měl velký, hustý bílý dým, což je znak toho, že propouští turbo olej. A stejně tak to bylo i v tomto případě. To znamená, auto se co? Rozebralo, tam vidíte vyndávání motoru, motor v mé firmní fáby a už díly jsme nalakovali, motor se znova poskládal z nových sériových dílů, dalo se nové turbo, to byla GT2860RS. Všechno to autíčko takhle pěkně se poštelovalo, udělalo se krásný, měla se body, koupili se kola, brzdy, podvozek, volant, ručka, regulátory, jednotka a udělalo se z toho celkem ve finále pěkný auto. Který teda dlouhou dobu jezdilo, fungovalo, nějaký patek jsme se užívali, dokonce jezdilo i rok na závodech, Czech Drift Series, jezdil s ním Krištof, tenkrát, jo. Já jsem to taky zkoušel, tenkrát vlastně poprvé trošku jezdit s Mikem, taky to jsem ještě fakt nic moc jako neuměl, ale tenkrát auto fungovalo hezky. A to vlastně mě do jistý míry přivedlo k tomu, tady ještě teda máme graf připravený, takže vidět, že to auto dokázalo jet, tohle myslím bylo na 1,3 nebo 1,35 baru, což je jako relativně dost, to jako auto jezdilo na menší setup, ale v tady tom nejvyšším setupu to dokázalo vykouzlit celkem pěkný výkon. Akorát problém je, že to je od 4 do 6 tisíc, takže jakoby hrozně malý úsek, kdy to auto se dá reálně využít, tak to právě nás přivedlo k tomu, že jsem na eBay objevil aukci S14,5, to znamená 14 s 15-kovým předkem a RB26-kovým motorem z Nissanu Skyline. Skvělá věc, skvělá akce, vydržel jsem, to se přivezlo, spousta komplikací, co se stalo všechno, o tom je separátní video, odkaz asi dám dolů, taky tam bude podcast, takže tam se na to můžete dozvědět všechno, to jako nemá co to je dlouze rozebírat, jenom doplním, tohle auto má dneska krasty a vlastně je bílý. Tak, ale bylo původně červený a bylo s RBčkem, dneska teda už je bílý a je tam 1JZ.
To by se ta barva nelíbila? Mně se barva líbila moc. No, proč je bílý? Já nemám tušení. Ještě jsme to nějak přelakovali, no. Už fakt nevím proč, nevím. Ale červená se mi líbí obecně, že jo. Mazda byla červená a... Tak červená barva je závodní, že jo? No, taková sportovní, taková, ale prostě ty auta v tom bývají výrazný, no. Takže ano, jsou prostě, červená je hezká, taková živá je prostě. Hmm. Co bylo dál? A prvně jsme zabrousili do německých luhů a hájů. A ty jsi vlastně měla 36, chvilku, to bylo strašně pomalý, moc to jako nejelo, byla to sedan. A ten jsme pak nahradili tady už něčím, co trochu jelo, to byla 46 330Dčko v automatu. Víceméně bez nějakých zásadních výtek to auto fungovalo, akorát prostě ve finále bylo pro nás malý časem. Jinak jezdilo hezky, vypadalo hezky a tak. Ne. Tam přece, než jsme ho dali pryč, tak se trošku kazilo. Jo, to je pravda. Baterka, no. Furt jsme řešili baterku. Jo, byly tam taky nějaký jako startování. Mm. Něco tam a bylo. A diesel, no. Prostě člověk jako to úplně nechce ten zvuk. Potom ráno, víte, teďka, když startuješ. A bylo to první auto v automatu? Jo. Se ptám. Hele, asi jo. No samozřejmě, když jsme u těch automatů, musím zmínit, automaty jsou super věc. Nechápu, proč automaty nejsou standard ve všech autech. Víme teda některých jako sportovních, i když tam taky mají jako smysl, ale automat na normální ježdění v normálním autě prostě má být samozřejmost. Takže automat jsem rozhodně pro, a samozřejmě nesmí to být nějaká úplně dementní robotická převodovka, ale normální funkční automat, ideálně dvojspojkový, to je to, co prostě patří do každého auta. Když dvojspojka v obyčejném autě asi není třeba, ale automat je super věc. Jdeme dál. Přišla na krátkou dobu Octavka RS. Vlastně ani prostě ji koupili. Asi jsem to chtěl zkusit jenom. Tak člověk rád zkouší, takže jsme ji asi měli nějaký rok, tuším. A ta nám taky trochu zlobila furt. No jasně, ale tak otázka je, jestli to nebyla trošku naše chyba. No tak to je možný, samozřejmě to se tím... taky stává. Jako ventilem, který ano, ne, ventilem. Je to možný, to tak. No, takže to trošku zlobilo. Takže nakonec jsme ho taky prodali. Nebylo to úplně špatný, byl to benzín konečně, takže to nedělalo výtušení, ale už to aspoň se dalo poslouchat a celkem to i jelo. Takže dobrý, ale nakonec šlo teda pryč a bylo potom nahrazeno něčím, no, ještě uvidíme. Bylo nahrazeno S-Maxem, něčím praktičtějším něčím a bohužel znova diesel. Bohužel znova diesel dvoulitrovej, ale za to jsme měli dlouho, že jo, jsme měli určitě 2 roky minimálně, možná 3. Dva, tři. Určitě. No, tři, možná už tři. Moc. Já myslím, že 3 možná, čověče. Myslím, že 3. To si ho dostala k narozeninám, ne? Jistě, jako to RSO taky. No, pravda, to RSO se taky dostala k narozeninám. Ano, Martin jsme do nám k narozeninám auta. Jsou jednou za rok ty narozeniny, takže občas to vyjde, občas ne. No. Záleží na tom, jak to auto funguje, jak jsme s ním spokojení. Ale že tohle bylo dobrý až do poslední chvíle, kdy se nám teda fatálně jako rozbil motor, došlo k poškození na válci a čerpadlo a vstřiky a všechno. Tak zůstalo nesmysl a to auto se tam muselo samozřejmě opravit a poslali jsme ho pryč. A pořídili jsme si jiný. Nicméně ještě mezi tím jsem si ještě pořídil Skylinea GTR-ko 34. To je jeden z nejčastějších otázek, co s tím autem je, kde je, jak, co je. Zmíním jenom, jak to vlastně bylo s tímhle tím autem. Tohle auto jsem koupil v Anglii, tyjo, 2009. 9, plus minus. To já vůbec nevím. No, myslím, že jo. 9, 10, nějak tak to je. A je to jedno ze 100 aut, který bylo oficiálně prodáváno v Anglii, jinak jsou vlastně všechny GTR od 32 až po 34 dovážený jakoby z Japonska, je to takzvaný šedý import. Tady to je skutečně jedno auto, jedno ze 100, který tam byly oficiálně dovezený, má i dlouhý evropský vinko, že to je taková svým způsobem jeho výjimečnost a zajímavost. Je důležitý to mít takhle, jo, aby nás to hezky jako snímalo ten mikrofon, my tady máme ještě mikrofonek, abyste nám krásně rozuměli. Takže takhle je potřeba ho mít. Tak, teď jsem trochu ztratil nit, ale to nevadí, můžeme přejít dál. Tady vlastně jsou fotky z toho, kdy jsme to auto převáželi, jelo se teda po ose a s tím autem jsem víceméně rok a půl jezdil, fungoval. A je to vlastně jedno z aut, který jsi neřídila, viď? Jediný auto, který jsi vlastně ve finále neřídila. No, jinak všechny. No, jinak všechny, to je pravda. Tohle to ne, no.
Už je vlastně 14, že jo? Už jsem jim taky letos jezdila. Loni už vlastně. Jo. 2016. Jo. No a GTR vlastně jsem říkal dobrý, super, hezký, ale je to pravák, což samozřejmě nevadí na dálnici, ale všude jinde už to vadí. Je to plus při parkování, ale jinak je to jako nepraktický. Je navíc tady v té době praváci nešli u nás přihlásit. Dneska by to teoreticky ušlo, tenkrát ne. Takže jsem se bohužel někdy v roce 2010, 2011, fakt jako teďka střílim, se pustil do přestavby, která se, což de facto skončilo tak jenom, že se auto rozebralo. Pak vlastně padnul projekt do Rifto garáž, kde se to mělo dělat. Pak to auto stálo nějakou dobu, docela dlouhou dobu, a tamhle na fotce vpravo dole je vlastně vidět v Kagiki Racing, kam se asi dostalo po 3 letech, tuším. Nebo kdy to bylo? 2015, ano. A vlastně, co se tam dělalo, jak to vypadalo, se můžeme podívat v tomhletom videu. Jestli nám to půjde. Jo, už nám to běží. Tak, tohle to vlastně, já to ještě ten zvuk stlumím, tak. Tohleto video zachycuje přestavbu jako takovou, kdy se vyrábí firewall v tom autě, řeší se tam topení, řeší se tam řízení, řeší se palubní deska, která se taky celá vyráběla, tapeci se vyráběly. Dneska to vlastně oficiálně je hotový všechno. Zbývají tam hrát pedály, tuším ještě nějakým přichytit. Ale firewall je hotový, palubka i celý interiér, topení je vymyšlený, motor je vlastně usazený, svody, výfuk, všechno tam je vlastně předpřipravený a hotový. Tak v tom videu to teda nebude vidět, to video vlastně zachycuje tvorbu toho samotného firewallu a toho přestavbového kitu, který vlastně je k dispozici a dá se koupit. Kdyby jenom chtěl to auto přestavit, protože jezdit s ním napravo nebo kreskách není dobrý. Prostě nevidíte, nemůžete jet sám, musíte mít nikoho k sobě, není to prostě dobrý. To znamená, takovýhle auto s levostranným řízením, to je něco, co prostě chcete. Takže tohle to je v plánu samozřejmě auto dostavit. Otázka je, kdy se dostane zpátky k Fajfkovi, jestli to bude někdy letos v létě, snad jo. Jde tam na něm strašný práce, musí se celý rozebrat, musí se celý odrazit, protože přece jenom z té Anglie má dole docela dost rzy. Takže celá karoserie se musí dát do pořádku, musí se vlastně koupit celý nový podvozek a musí se celý poskládat. Interiér mám teda připravený, mám trochu napřed, ale motor a všechno se musí ještě dodělat a doskládat. Spousta věcí na to už mám, takže je to jenom o to mít ten čas a prostor. Což podle mě tak rok práce, takže kdyby všechno klaplo krásně, tak 2018 to může jezdit. 2017 asi ještě určitě ne. I kdyby se na tom začalo dělat v létě. Což třeba snad jo. Ale 2018 je myslím nejbližší možný termín, kdy takovýhle auto, kdy Skyline může jet. Pak tam přišel první japonský sedan Lexus GS430. To byla taková mánie, kdy nás tady ty auta chytly a koupilo si jich, myslím, že i Krištof a Petr a ještě pár lidí měli nějaký různý GS a tak. Takže jsem tak jedno zkusil, jako v pohodě, dobrý, ale samozřejmě starý auto potřebuje ramena, brzdy, podvozek. A všechno to relativně stojí dost peněz, moc dlouho jsem ho ve finále neměl a ostal jsem ho zase po chvilce dál. Ale samozřejmě auto to je jako pěkný. No a dneska vlastně Oleg tady to auto staví na drifty, což teda je obdivuhodný, protože je obrovský a těžký. Takže se musí asi fakt hodně odlehčovat, jinak si prostě nedovedu představit, jak to moc bude jezdit. Takováhle kráva. Nahradil jsem to něčím zábavnějším. Mitsubishi Lancer Evo 10. Je to jedno z tvojich taky nejoblíbenějších aut, víš, co jsme měli. Auto, s kterým se skvěle jezdí, rychle, pomalu, v městě, na dálnici, na okruhu. Je to v automatu, bylo to daily a jsem s ním jako velmi spokojený. Nicméně přeci jenom je to tak, jak to bývá, měl jsem ho více jak rok nebo něco přes rok a už zase si měl roupy, kam co dál, už mi to auto nic nového nedává, už ho prostě znám. Takže jsem ho prodal a koupil si ho Kája,
který ho má vlastně do dnes a furt s ním jezdí a furt se o něj stará, furt se o něj pečuje. Občas ho mám taky doma, že, to auto. Když třeba já potřebuje půjčit nějaký mail, tak mi dá zase tady toho myšáka, takže se s ním čas od času ještě svezu a furt funguje krásně. Samozřejmě je servisovaný, má na to nějakých 130, už se tam dělala řada oprav, vyměnilo se toho spousta, ale tím, že je servisovaný, tak furt jako funguje úplně jako nový a hlavně nebylo bouraný, ani nebylo nějak závodně ježený, ani interiér není nějak upravený, nejsou tam žádný ručky, nic prostě, není tam nic, to skutečně původní kousek. Třeba ho Kája jednou bude prodávat, nevím, zatím chvilku říká jo ne, ale zatím ne. Ale kdyby stejně scháněl krásný Evo, tak dejte vidět, tak to by bylo třeba, kdyby byla nějaká nabídka. Já jsem pak to nahradil BMW M3 E90. No, je to prostě M3 v sedanu, což samo o sobě je dost exotický, a to jsem měl teda kvůli našim malým dvou klukům, aby se dali převážet do školky a do školy a tak. Pohodlně případně na nějaké výlety, proto teda sedan. Auto, motor, podvozek, řízení, nemám co vytknout, musím říct. Jako to auto funguje skvěle. Ale bohužel musím vytknout to, že to je BMW. Takže prostě BMW mi nesedlo, no. Nevím, jak to by, jestli ti třeba jako vyloženě BMW jako vadí nebo nevadí, nebo jestli bys to chtěla mít. No, nevadí. Ne, jo. To máš dobrý, ne, jo, prostě. Mně prostě BMW vadí, no. Já prostě BMW mít nemůžu a necítím se v tom dobře. Takže auto leč fungovalo a nějak v zásadě netrápilo mě nějak, že by jako jednou se teda dělal servis relativně drahý, že tam odešla klapka, stala asi 45. Ale jinak to auto fungovalo a jezdilo dobře, ale prostě člověk z něj vyjde a nebylo to ono. Takže jsem se musel posunout dál a posunul jsem se zase do Japonska, do novějšího, správnějšího, pořádného stylového Lexuse. To jsem si užíval hodně, no. A užili jsme si i cestu na Gatebil, vlastně do Švédska. Úžasný auto, komfortní, cesták, s tím se fakt dá. Jako s tím se dá jezdit až na druhý kraj světa, že je to opravdu příjemný, velký, pohodlný. Jak se ti to řídilo, tady to auto? Tak je to zase automat, že jo, takže už je pohoda. No. A velikost a rozměr, výkon, vlastnosti? Jo, tak jako velký to je docela dost. A tak jo, no. Jinak v pohodě, no. Žádný takový problém. Japonský sedmičkový BMW, ale tam už člověk netrpí tím, že to je BMW. Trpí tím, že to je Lexus. Protože veškeré díly jsou na to drahý, to znamená opět ramena, podvozek, brzdy, více než jakékoliv servis na to nesmyslně drahý, takže bacha na to, auto samozřejmě vojetý může stát, nevím, 400, 500, zní to jako hezky, ale ve finále ten servis potom skáče v desítkách tisíc, samozřejmě v Lexusu. I mimo Lexus to samozřejmě se dá dělat, ale ty díly, ty, co nejsou originál, tak nevydržejí tak dlouho a prostě není to úplně ono, takže Lexus je potřeba mít jenom tehdy, když na to člověk má, takže jsem ti říkal, že Lexus další jedině novej, jinak prostě to nemá cenu. A je to krásný auto. Taky mi docela chybí takový to pohodlný svezení, když to srovnám s dnešním Superbem, tak na to furt ještě nemá, no. Bohužel. No ale snažili se. Tak, pak přišla vlastně 15 jako daily, vlevo je vidět stav původní, vpravo stav po přestavbě. Veškeré vlastně fotky, informace a texty o S15 už jsem dělal v předchozích vlogách a vlastně kompletní informace jsou na stránkách Kagiki Racing, to včetně fotografií a galerií. Nicméně mám tady jedno video, kde si můžeme krátce pustit na připomenutí vlastně, jak se toto auto stavělo.
tady dokonce vidět i záběru Skyline, který tam v té době byl taky. Takže to je naše 15. Teďka aktuálně teda čeká v garáži a čeká, až bude zase hezky. Že v zimě se s tím jezdit nedá, to byla velká škoda. Tam myslím, bude za chvilku záběr na podvozek, respektive na spodní část toho auta, která je prostě úplně jak nová, krásná. Takže to prostě jako člověk ani nechce vytáhnout ven. To je škoda, tady to je ono přesně. Je tam nová převodovka, nový ramena, vlastně nový podvozek, brzdy, všechno. Jdeme dál. Přišla 14. To vlastně auto, který mi tak trochu spadlo do klína od oťase. Byla ideální příležitost, ideální nabídka, takže skvělá cena, takže jsem to auto musel hned koupit. A vlastně bylo jasný, co se s ním bude dít, že se to stane vlastně náš tréninkář a závodní auto. Jezdil jsem s ním po ulici, jezdil jsem s ním do práce a jezdil jsem s ním na závody. To byla celá jako sranda. A tím jsem se vlastně učil poprvé reálně nějak vážně driftovat, což se celkem podařilo. Nějaký ty pohárky mám tam doma na police s tím autem, což je super. Fungovalo krásně. I ty jsi ho vyzkoušela, viď? Ano. A co? Jo, tak super. Tak nejdřív jsem se toho bála, že jo. A když do toho člověk pak vleze, tak zjistí, že to není až tak hrozný. Že se to auto ovládat dá relativně bez problémů. Jenom chce přijít na to, jak. Je to tak, máš recht. Jako ta 14, 13, potažmo i 15 jsou prostě skvělý auta, co se týkají podvozku, rozložení váhy. A ty auta se vodí úplně nádherně. Samozřejmě potřebují rajd udělat, který ho nemají úplně velký, ale jakmile je tam diferánk, nebo zavařenec aspoň, tak to auto v té chvíli funguje prostě jak mávnutím kouzelného proutku a opravdu, pokud teda má správně geometrii nebo není nějak poškozený, tak funguje perfektně takovýhle auto. Takže 14, 13, 15, skvělá věc. Jediný problém je teda cena. Samozřejmě takovýhle auto dneska sehnat už je horší a horší, komplikovanější a komplikovanější nejsou, ceny stoupají, takže je to náročné. K tomu jsme vlastně doplnili jako druhý takový záložní auto, takový daily, to byla 13. Ta zase víceméně padla svým způsobem trochu náhodou k nám, když jsem jako myslel, že se bude mít jedno auto, který bude takový, že se do něj nebude muset moc hrabat a tak, ale to bohužel nebyla úplně pravda. Spousta věcí na dodělání tam byla v interiéru i v motorovém prostoru, což ve finále jsem na to neměl čas ani nervy to řešit. Takže auto se jenom nějak základně upravilo, fungovalo chvíli, ale ten čas na něj nebyl, takže jsme ho po čase asi po tři čtvrtě roce poslali dál. A dneska myslím si, že dostává svoji péči, kterou přesně potřebuje a určitě v létě nebo na jaře zase vyjede a bude krásný. Takže třeba jenom ještě nějaká 13 bude, viď? Ale chtěl bych nějakou, do které fakt nemusím šahat, která je prostě hotová, funkční, pěkná, sériová a jinak ne. No a tady je jedna fotka, kde jsou všechny tři holky takhle pospolu. To jako bylo jako hezká fotka. Hezký to. Pak je tady Supra, a to je vlastně jeden z nejnovějších přírůstků. To je vlastně auto, který máme tady s Kájou. Je to auto především na biznis, na prodej. Měli jsme možnost ho dobře koupit. Nechali jsme ho opravit a dát do funkčního stavu, protože dlouhý léta stávalo a bylo zanedbaný. Takže dneska je krásně připravený, funkční a ready. Je to teda americká verze Twin Turbo manuál, inzerát je na internetu, dá se koupit. Takže kdybyste někdo chtěl krásnou Supru z roku 97, což je jedna z těch posledních, je tady ta možnost. No a už se vlastně blížíme pomalu a jestli ke konci. Máme tady Galaxy a Superb. Galaxy vlastně je dneska naše, nebo tvoje vlastně daily. Mm-hmm. Je to diesel 1.9. A koupili jsme primárně jako tahače. Vidíte za ním 14, takže k tomu slouží opravdu perfektně. Na závody takovýhle auto je skvělý. Umí to odvíst levně, rychle, pohodlně. Dáte tam spousty gum a pneumatik a krámu a všeho. Můžete v tom autě i spát. A prostě tahá to, jak stává se s tím úplně samo, že jo? Jasný. To je úplně skvělý. Takže takovýhle jakoby dieselový Galaxy, teda i když ty diesely nemám rád, tak ve finále tady je to úplně jako skvělá volba. De facto si nemůžu představit nic moc vhodnějšího. Je to jako ultimátní kombo.
No a novej Superb, tam jako není moc co zmiňovat, to prostě auto na zimu a auto velmi funkční, ale samozřejmě nulová zábava za volantem, ale to od toho nikdo ani nechce a neočekává. No, přicházíme tady na poslední část slajdy a to je otázka 22. Co to bude? No. Jaký bude další? Tak to je velká otázka. Je to velká otázka. Je to tak. Sami netušíme, já nevím taky. Určitě něco přijde, určitě to není ani zdaleka jedno z posledních aut. Což vychází, když to přitáme 2001, no, 16, no. Přitáme co rok to auto, možná i víc, někdy méně záleží, ale většinou ten rok až dva, no, díl to není. Nejkratší doba je tak půl roku, nejdíl tak tři. A samozřejmě jsou auta, které jsou jako výjimeční, které má dlouho, třeba ten Skyline, ale jinak to jako vystřídám a zkouším, protože to prostě je dobrý, no. Já to rád střídám a zkouším. V autech teda jenom samozřejmě. Tak, dneska je sobota. A jsou sobota večer, kdy se na tohle video díváte, pokud teda možná se, nebo už se na něj třeba díváte i v neděli. Nicméně v neděli uděláme live stream. Uděláme live stream a můžeme navázat vlastně na tady to video. Dostávám spousty otázek k autům a všemu, takže uděláme takový zeptejte se Joseho. Děláme to v neděli v 8 na YouTube, vytvořím událost, dole pod video, tam dám link. A já jsem vlastně můžu klidně zvětšit zpátky, my jsme byli asi hezky velký, no, jsme tady. Takže dám dolů link a přijďte v 8, můžete mi psát otázky tam toho chatu přímo, co je vedle toho videa, on se to špatně dělá takhle. A nebo i třeba poslat na maila jazavináč.jose.cz a já se to všechno přečtu a pak se o to pustíme a děláme si takový live stream, no. Tam už taky ne. Jasný. No jasný. Tak, dáme to asi u nás doma, takže to bude taková pohodová rodinná atmosféra, takže v neděli v 8, což je neděle 22., kdyby se náhodou na tohle video koukali později, což je možný. To je přesně jak číslo tvého dalšího auta. Je to tak. Neděle 22. a otázník 22. auto, takže možná to může být i svým způsobem téma toho live streamu. To je fakt pěkný, to mě jako nenapadlo. Takže to tady můžeme takhle vypnout. No a dneska už je to asi vše, takže přejeme hezký zbytek dne nebo večera, záleží, kdy se na tohle video díváte. Mějte se krásně a čau. Ahoj.